Kde už se podíváme na výpočet gravitačního zrychlení, což je hodnota, která vystupuje v tom známém vztahu pro výpočet gravitační síly, která se vypočítá jako součin hmotnosti krát právě gravitační zrychlení, což je ta hodnota 9,81 nebo zaokrouhleně 10. Takže pokud počítáme, jakou silu je přitahován člověk o hmotnosti 100 kg, tak můžeme psát, že to je 100 kg krát 9,81 metrů za sekundu na druhou, což je 981 newtonů. To je jednoduché, ale platí to pouze pro předměty, které jsou umístěné při povrchu Země. Neplatí to už pro bod 2 nebo bod 3, který je vzdálen od Země. A my vlastně tu gravitační sílu můžeme napsat tím stylem, že gravitační síla se vypočítá jako hmotnost předmětu krát gravitační zrychlení, ale už to nebude právě těch 9,81, ale bude to nějaká jiná hodnota, která odpovídá bodu 2 nebo 3. Já se v tomto videu dopustím menší nepřesnosti a budu považovat gravitační zrychlení a tíhové zrychlení za jednak synonyma, ale jednak gravitační zrychlení budu značit Gčkem a ne AG, protože mi to přijde rychlejší nebo takové názornější. Tak, pokud se podívám, jak to gravitační zrychlení tedy vypočítám, tak můžu psát přímo z toho horního vztahu, že gravitační zrychlení se vypočítá jako poměr mezi gravitační silou lomeno hmotností, což je přímo přepsaný tenhle vztah, a gravitační síla se vypočítá z Newtonova gravitačního zákona jako gravitační konstanta G krát hmotnost prvního tělesa krát hmotnost druhého tělesa, v tomto případě je to hmotnost Země. To je 6 krát 10 na 24 kg lomeno jejich vzdáleností, respektive vzdáleností středu na druhou. Pro ten bod 1 je R-ko se rovná vzdálenosti, pardon, poloměru Země, což je ta známá hodnota 6,378 kilometrů, což je dobré psát jako 6,378 krát 10 na třetí by to bylo kilometrů a na šestou 10 na šestou metrů. Tak, takže mám všechny potřebné hodnoty. Tak a já ta můžu do tohoto vztahu dosadit za gravitační sílu, takže to bude G krát hmotnost předmětu krát hmotnost Země lomeno vzdáleností těch dvou předmětů na druhou a lomeno hmotností. Tak hned vidím, že můžu vykrátit hmotnost toho předmětu a pokud to tedy upravím, tento vztah mi vyjde, já to napíšu rovnou takhle. No, takže rovnou můžu psát, že gravitační zrychlení se vypočítá jako gravitační konstanta krát hmotnost Země lomeno vzdálenost na druhou. Tak pokud tedy dosadím pro jednotlivé body, například pro bod 1, tak mi vyjde, že to je přibližně 9,81 metrů za sekundu na druhou. To si schválně zkuste vypočítat. A jako další úkol je, vypočítejte gravitační zrychlení pro bod 2, pro bod 3. Ta dvojka je dva zemské poloměry od středu Země a trojka od středu Země je vzdálená 3 zemské poloměry. Dále to vypočítejte pro bod 4, nebo pro výšku 4, což je 300 km nad povrchem Země. To znamená, že musíte připočítat ještě poloměr Země, abyste dostali vzdálenost od středu Země. A pak to ještě vypočítejte pro bod 5, který je vzdálen 1,5 zemského poloměru. Tak a potom, až to budete mít hotové, tak nakreslete takovýhle graf, takže dostanu tyhle hodnoty pro povrch Země,
dostávám tento bod pro dva zemské poloměry tento bod a tak dál. A proložte to nějakou pěknou hladkou čarou. Tak a to bude ten výsledný graf. Asi byste to měli možná udělat lépe, než se to povedlo mně. Tak to je zadání úkolů na gravitační zrychlení.